Tomáš Čvančara poprvé ve své kariéře porazil Teplice. Byla ta cesta za 3 body těžší, než jste předpokládal? Tak samozřejmě, my vlastně první poločas jsme si vytvořili jednu 100% šanci, kterou jsem bohužel zahodil a bylo to složitý. Naštěstí druhý poločas jsme dali brzo gól a šli jsme do vedení. Vy jste dal 2, všechny přihrávky, skvělý servis, souhlasíte? Jo, samozřejmě nádherný přihrávky a tady to už se dává lehce. Už se nebudete Adama Hloška dobírat, že vám nepřihrál na gól? Už ne, je hodný, hezky to udělal. Já jsem se díval na vaše statistiky. Posledních 5 zápasů, 12 střel, z toho 6 na branku. Když odcházíte ze hřiště, jste nespokojen, když nemáte za sebou střelecký pokus? Tak samozřejmě jsem útočník, jsem od toho, abych dával góly a pokud útočník nevystřelí na branku, tak asi dělá něco špatně. No, vy to děláte velice dobře. 10 gólů, král střelců, je to pro vás zajímavé? Tak samozřejmě po očku se pokukuju, ale není to pro mě žádná priorita. Víme, co je priorita pro Spartu a zatím si jdeme. Rozdíl mezi vámi a Plzní se snížil. Jak vám to zní? Tak samozřejmě jsme spokojení a víme, že je tam ještě hromada kol, že to můžeme ještě víc stáhnout nebo je rovnou přeskočit a bylo by to ideální. Děkuju. Já moc děkuju.